2003 jsme začali znovu dělat výstavy. Tondo. Ano, to byla první výstava po... Tondo, pojď to ještě ukončit. Však mě to ty vinaři do dneška nemůžou zapomnět. Jak to, že ne? Já tě vždycky rád vzpomínám. No. Ty výstavy už byly dávno předtím, ale... To nevadí, ale vy jste chrápali a nebyt hůli... Výstavy začali v 70. rokách. Nebyt hůli a tady doktora, tak jste neměli žádnou výstavu. Tak jste se neprobudili do dneška. Budete v televizi. Vy jste spali jak mladější rytíři ještě teďka. Tak. Škoda, že jste ten sklep ještě nevzali teda, to jste měli udělat. A jak to, že chlaštíš pivo? Já jsem si. Tondo, ty budeš stříhat a i ušima. To není možné, abys to... To je jednoduše, dá dělit a bude to. Lenko, podívej se taky na mě. Všetci se dívají do kamery a ty hledíš bokem. Pojďte se napít. Já se nedívám. Pane Hulo, pane krčmáři. Já se dívám na to, že máte ho prázdné. Co si do něho dáte? No nějaký. Vyberte si. Vyber, co si dodám já. Ano. Chcete silvánek nebo? Ten Riesling. Riňák, podoš. On zhrábne potom, ten honorář zhrábne on. Celý život to tak mám. Zatoč ty. Nezlob mě to. A z té strany nefo. Pane Vrbo, dobrou chuť. Pohárky jsou dobrý, nebo je tam dala baba hodně kopru? Důležitý toto maso. Dala tam ta baba hodně kopru? Bude tam maso. Říkáš pane Vrbo nebo pane Vrba? Pane Vrbo. Já správně... Ne, pane Vrbo. Správně přechylová. Český. Jo. Pane Vrba. Ne, pane Vrbo. Ty to víš, pane Homole. No to je právě to. Nový kamarád. Není to jednoduché, Jaroš. Co? Takže vidíš, není to jednoduché. Není. Stříhat, já mám problém s tím, že někdy prudce švegnu, jo? Na to já to na to vidím. Já taky občas prudce švegnu. Ale teď tady cítím... Znovu Andrejku cítím po pravé straně. Já si ho vemu pěkně od nohou. Akorát, Tondo, je to tmavý. Potřeboval bych světla. Jsem moc to vysoký a tak jak malé děcko. Držíte ho a teď ho jako vyšlíhnete a... Máš dvě teda, ty vysoký. Kolik tam máš kilometrů materiálu? Teď se to měří na megabajty. Já se rozhodl se tady s Viktorem. Ptá se ho, proč zpívá. Mám se tě zeptat, proč zpíváš? Asi tak. Děkuju. Co? Pane Vrbo, proč? Pane Vrbo, zpívám. Pane Vrbo, proč zpíváš? To má strašně rád a miluju. To je lepší jak řeč. Co je lepší jak co? Jak řeč. Já bych se musel přiznat, že vlastně zpívat neumím. Koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Kdo to říkal? To říkáš ty. To tady dostal zadarmo, tak budeš zpívat dánsky, já ti dám kvarňáky. To neumím. Dojeď příští týden na zarážení hory. Budou tady sbory. Z Mustince, z Milotic. To není žádná sranda, to jsou už úplně. Vám říká, že teda to... 30 tisíc. Myslím, že víc. Co? Počkej, já tady mám, to je můj pohárek tady. Dej to. Co? Dej to. Nechcu, já mám doma jídlo. Já mám doma ten risotto. No, dej to, já nemám. Nechcu. Potom budeš vykládat, že jsem ti zežral a i kdybych měl největší hlad,
Nevím, musí to. Bratře, mám tě rád, ale držím hladovku. To vypij, já mám. Jsi otravný jak vrba. Řekněte to do vrby. Počkej, to je ten pohárek, co jsem tady? No, to je. Jak pojedeš? Nejde nějaký autobus na Kyjov teď, nevíte? Já to budu na Kyjov. A z Kyjova vjeď vlakem. Nevím. Tebe tak dlouho nikdo netočil, čověče, tak... Ne. To počí? Abych tě měl dalšího. Kdyby to tak stačilo na to, aby byl delší, co? Rohatý. Jenom se natočit. To vypni. Já nevím čím.